40 postelí. No. Každou tu věž jde tak 10x. No. 6x nahoru na nosy dvě komisy a pak 4x to obnosit. Hele, já už jsem vás varoval, že s tímhle sporem je to nebezpečné. V Čechách tomu někdo začne věřit a co? Točím video, je to zpěče. Můžeš si to ale zase pak z nabídky nejsou překvapení. To se vám krásně otočil. To je jak manekín. No. Pózuje. Ne. Ne, jo. Mě říkal už fotograf ve škole na občanku, že se nemám usmívat, když mě fotí. Co se dá dělat? Tak. Tak já se vám budu muset nořit tady. Máte tak půl metru, jo? No právě, ale on musí být nad souhákem. Že byste vyřipal. Jo. To by mohlo být, ne? Vím, to by mohlo být. A vyjde se nám čipama do toho? Tak moment, tak půjde. Mám diskandu pryč? Ne, Dobro. Tak, já bych čipal. No jo. Máme úvazek dobře, aby jsme ho z okno protáhli. Může. Okay, stuj.